Dámy a pánové, vítáme vás u další epizody Hypecast Podcast. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesledujete, hoďte tam odběr, taky našem Instagramu, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Zároveň se určitě nezapomeňte podívat i na naše Hero Hero, kde vlastně všechny epizody vycházejí o několik dní dřív. Jsou tam i bonusy s hostama, kde se ptáme na otázky, které vy pokládáte. Přesně tak. A také bychom chtěli poděkovat našemu sponzorovi Canon, díky kterému máme techniku jak na hlavní epizody, tak na náš pokec u piva. Dneska jsme si pozvali speciálního hosta, dámy a pánové, člověka, který v jiných než svých médiích vlastně rozhovory nedává. A my tady máme otázky, které nás hodně zajímají, takže se těším, až do nich zabředneme trošičku. A je to vlastně miliardář, mediální magnát a majitel televize Barrandov, Jaromír Soukup. Ahoj. Ahoj. Ahoj kluci, děkuji za pozvání. Já jsem tady vlastně říkal, že jsi miliardář. Já když jsem se koukal na nějaké informace o tobě, tak jsem našel, že to jsou snad 4 miliardy, že patříš mezi top 100 nejbohatších Čechů? Hele, já nevím, kdo a jak to počítá. Asi nejsem chudej, ale jako, že bych byl miliardář, to ne. A přiznám si, že to teda neřeším tyhle věci, ale miliardář asi nejsem, to ne. Ale je to jako asi jedno, to o člověku stejně nic nevypovídá. No takhle, určitě to jako aspoň trochu vypoví, protože ne každý je miliardář a ne každý jako dokáže jako podnikat a být v tom úspěšný. Mm. Takže mě třeba zajímá, jak ty jsi vlastně začínal podnikat, než se dostaneme k těm dalším otázkám, a jak tohle to vůbec všechno začalo, že jsi začal zakládat firmy a jako rozrost se do takových rozměrů. Mm. Ale to podnikání je taková specifická činnost, kterou bych jako nepřeceňoval ani nepodceňoval. Je to prostě specifická činnost. Někdo je prostě lékař, někdo je zpěvák, někdo se živí něčím jiným nebo umí něco jiného. Podnikání je prostě soubor nějakých jako schopností nebo nějakého talentu vytvářet hodnoty a přitom třeba bohatnout. Akorát i u mě, i u každého je to jednou nahoru, jednou dolů. Nikdy nesmí zapomenout, že jako peníze jsou kulatý a oni se rozkutálí a ne všecky. A ne všechny věci, které tě napadnou nebo uděláš, jsou úspěšný. Jo. Nejhorší při tom podnikání je myslet si, že jsi neomylný. Ale jak ty jsi se ptal, jak to začalo? Hele, já pocházím z úplně jako obyčejných poměrů. Jo. Mm-hmm. Táta zemřel, když mi bylo 15. A byli jsme s maminkou, se ségrou a máma byla učitelka, takže my jsme jako moc peněz neměli, jo? Takže já jsem začal podnikat jako trochu z nouze, ještě v 80. letech, když jsme s klukama... To se mohlo podnikat? No počkej, no, když jsme s klukama lezli po horách, tady na Srbsko jsme jezdili vlakem a lezli jsme prostě cestičky a trochu jsme uměli lézt, tak jsem začal s výškovýma pracema, což bylo... Tehdy natírání okapu na černo, kdy jsme obcházeli a zvonili jsme na vily, třeba na Barrandově, nechcete opravit něco na střeše a podobně. A pak někdy v roce 88, myslím, že to bylo v roce 88, udělali takzvané povolení Národního výboru, kdy si mohl jako, dostal si povolení Národního výboru a když si nikoho nezaměstnával, tak si mohl jako fakturovat, což jsem si tehdy jako zařídil. Takže jsem měl povolení Národního výboru na výškový práce. A hned po revoluci jsem v tom pokračoval, to je, nevím, výškový práce. Tady jsme na Kotvě myli okna třeba s klukama, nebo na Máji jsme přetmelovali nahoře nějaký skla a takhle jsem začal podnikat. No. To bylo, jako, a končil jsem školu v roce 93, jo, právnickou fakultu, takže do té doby jsem se živil výškovýma pracema. No. No a potom, jako, jak to pokračovalo? No, tak to podnikání bylo trochu znouzecnost, protože my jsme opravdu moc peněz neměli. Jo, jako, když jsem studoval a my jsme jako neměli žádný, já jsem vyrůstal v paneláku na Novodvorskýho, takže my jsme neměli jako žádnou vilu nebo něco takového. No a po revoluci jsem dodělal ty práva a začal jsem dělat jako právníka. No. Tak udělal jsem zkoušku daňového poradce, takže jsem byl ve dvou advokátních kancelářích postupně jako daňový poradce, jako partner. No a pak jsem koupil mediální agenturu. No. Long story short. Jednoduchý. Story short, no. To bylo někdy, jako to velké podnikání začalo někdy v roce 97, jo, takhle nějak, no. A když se dostaneme do té aktuální situace, jak už jsi jeden z těch majitel toho Barrandova, tak co patří k těm tvým dalším biznisům, na kterých teďka pracuješ, nebo pod který vlastně ty patříš? Hele, tak ty média, jako je spousta mediálních vlastníků, zase jsme tam dva, s Honzou Čermákem, to je novinka, už nejsem jediný vlastník té skupiny, jsme tam dva, ale jako jeden z těch mediálních vlastníků dělám jenom ty média. Jo? Samozřejmě něco jako...
typu nemovitosti nebo tak, ale to není jako tvorba nebo nějaká soustavná činnost. Děláme jenom ty média, jo, což je ta agentura jako reklamní nebo mediální a časopisy, web a ta televize. No. A jak to časově týká všechno zvládáš? Tím, že máš hodně práce na tom Barrandovu, tak jak se dokážeš vyrovnávat právě s tím časovým presem na ty ostatní své projekty? Já nevím, jo, tak já to natáčení dělám z voleje, jo, že to nemám jako připravený, takže to je všechno improvizace a to natáčení, já vím, že jsem tím dost pověstný, jo, že to mám hodně a že na tom Barrandově, akorát ono je to tak 3 hodiny denně, jo. Aha. Jako 3 hodiny denně. Kolik tam máš pořadu? Čeče, to nevím, ale... tak 8-9 určitě, ne? To asi jo. Zprávy, VIPka, rozhovory s Mirkem Kalouskem, liveka, no asi takhle nějak. No. Ale je to tak 3 hodiny denně. To zná, že ti zbývá jako každému jinému člověku 5-6 hodin práce v kanceláři. No. Takže takhle, to natáčení, to je trochu za odměnu. Jo. Jo? No. Jako budeš to jako takový odpočinek? Trochu jo. A proč tě vůbec jako napadlo zrovna koupit televizi Barrandov? Čiče, to už jako i den a říkal jsem si, že něco koupím. Že dneska si koupím buď... Hele, dostal jsem na výběr buď leteckou společnost nebo televizi, tak jako šla do toho televize. Co by dělal za tohle? Hele, ta televize, to byl nápad v roce 2012, kdy Barrandovský studia tehdy se toho chtěli zbavovat. Oni založili v roce 2009 tu televizi Barrandov a chtěli se toho zbavovat, protože to prostě strašně prodělávalo. Ta televize jako je specifický biznis, protože to zboží, který vyrobíš, nemůže skladovat, jo? Což je ta reklama. Když tam prostě tu reklamu toho zákazníka nemáš, tak už ho tam zpětně nedostaneš. Když vyrábíš, já nevím, mikrofony, tak můžeš pořád vyrábět, dáváš je na sklad a pak to prodáš. Tu televizi, když nemáš prodanou dopředu, tak, jasný. Tak prostě proděláváš. Jo? A tehdy jejich problém byl, že neuměli prodat tu reklamu, prostě jim to nešlo a já jsem se na prodej té reklamy docela cítil, takže jsme v tom roce 2012 a dokončilo se to v roce 2013, tu televizi koupili od nich a pak jsme ji trochu rozvinuli a zase, jo, ta konkurence ti nedá spát, takže to mělo vzestup nahoru, máme 3 kanály, vzestup dolů, teď si myslím, že se to drží jako ekonomicky mírně nahoře a je to prostě boj s ostatníma, no, je to boj o diváka. Víš, ono těch televizních diváků už nikdy víc nebude. Vy v podcastech máte výhodu, že vám to jde strašně nahoru. Lidi si na to zvykají máte čím dál tím víc zákazníků. V té televizi prostě ten počet diváků už větší nebude, takže všechny ty televize se o ně prostě perou. A ty, co zůstávají postupně. No, jasně, no. A když chvilku zaspíš, no tak oni se koukají něco jiného, no. Protože ten na tom ovladači to přepnutí kanálu vůbec nic nestojí. Jo. No jasně, to rychlý. Zadarmo, jo, no. To mě právě zaujalo, protože ty už v té době byl teda jako úspěšný podnikatel, jinak bys asi nekupoval televizi, že jo? A sám si teda říkal, že ta Barrandov že jako prodělávala, takže ty jsi tady vlastně říkal, že scítil, že dokážeš prodat tu inzerci a že... jako pozvedneš tu televizi na nějaký větší čísla? A že... No, takovýhle byl plán, ne všechno se samozřejmě povedlo. Třeba se nám ta doba toho covidu, kdy se nám jako nevedlo s tou mediální agenturou, kdy jsme opravdu měli ztrátový obchody, prostě je to takový, jako ten velký obchod je prostě někdy nahoru, někdy dolů. Ta televize, jasně, měli jsme s ní velký plány, ale upřímně ta konkurence Nova nebo Prima má podstatně víc peněz a podstatně prostě větší možnosti, takže z těch velkých plánů trochu sešlo, ale zatím si myslím, že to jde, jo, že to zatím jako funguje dobře. Hele, co bude s televizema za 10 let, já taky nevím, jo. Právě, to mě taky, jako, na tím je třeba ta televize jako upadá postupně čím dál tím víc, tím, že obecně přichází streamovací stanice, že jo, jak od Disney, Netflix, všechno vlastně možný, ale pak i převládají právě to, co děláme i my, což jsou podcasty, vlastně YouTube, vlastně začíná to lidi tahat víc vlastně na tyhle platformy, protože vlastně i tam najdou spoustu pořadů, spoustu zábavy. Vlastně. A nemusí na to čekat. No, jasně, a ta technologie jde strašně dopředu a jako jak vidíme streamovací platformy, to, co děláte vy, tak lidi u toho tráví čas, baví se tím a samozřejmě ta televize, klasická televize, prostě se dostává pod tlak. Hele, já si nemyslím, že by televize úplně jako zanikla, jo. Já si pamatuju, na konci 90. let se říkalo, internet zlikviduje televizi. A já říkám takovou poučku, jo. Hele,
tehdy jsme měli počítač, tu krabici a takový ten počítačový stolek, já nevím, jestli to ještě máme, jak se vysunula ta klávesnice. A tu televizi jsme měli jako velkou krabici a podívej se dneska, jo. Ty počítačové stolky už jsou dávno pryč, máme mobily, ale na té zdi máme krásnou velkou plazmu s dobrým sound systémem, takže ta televize úplně jako neprohrála. Akorát ten obsah se tam mění, že jo? No, jasně. Je tam Netflix, jak říkáš, no a ten, kdo zůstane stát a bude si staromilsky trvat na tom, že jak to fungovalo před 15 lety, tak to bude fungovat pořád, tak prohraje, no. A máš třeba v plánu jako s Barandovem třeba nějakou vlastní streamovací službu, kde budeš mít nějaký pořady, co vysíláte? Hele, to je jako docela nákladný to vyvinout. Takže my jsme ten business model tohodle, zatím se toho bojíme. A zkoušeli jste to jako? Já spíš čekám, jestli třeba Český radiokomunikace neudělá nějakou platformu, kterou bychom mohli využít. Sjednotit pro všechny prostě. Jo, kterou bychom mohli využít a platit licenci, než to vyvíjet sami. Jo. Je to na nás trošku velký sousto. Jo. Ta Nova udělala Vojo, Prima udělala Prima Plus, ale na nás je to trošku jako velký sousto. No. Takže zatím s tím čekáme a uvidíme, no. Jasně. Můžu jenom jako vědět třeba ohledně, jako prostě like, jak to tam máte ohledně té sledovanosti, jak si vede Barandov, protože já nevím, jako jestli má desetinu toho, co Nova, nebo polovinu. Nebo... No, můžeš počítat s tím, že máme zhruba 5% na celkovém jako trhu a ta Nova, a teď do toho započítá všechny ty kanály, to Nova Lady a tak, se bude pohybovat okolo 25%, 27, Prima je na tom podobně, Česká televize kolik 30%, takže dejme tomu, jsme pětkrát menší než Nova odhadem. Jo, jo. Jasný. Jo. A většinu toho trhu teda vlastní Česká televize? No, Česká televize nemůže prodávat reklamu, jo. Oni můžou prodávat jenom ten sponzor, oni jako nemůžou prodávat ty klasický spoty. Reklamní spoty, jasný. Protože jim platíš ty koncesionářské poplatky, takže oni to trošku nahrazují tím, že tam dávají ty sponzoringy, jako pět firm sponzoruje nějaký pořád. Takže ty má jako nejvyšší sledovanost a za nima se bije od tu druhou, třetí příčku Nova s Primou, no. A my jsme jako s odstupem, odstupem jako dál, no. Jasný. Ako to, že bych chtěl jako dosáhnout na Primu, to bych možná chtěl, ale velké sny malého člověka, kluci. No. Hele, jak už jsi zmiňoval, právě ty moderuješ spoustu pořadů tam u vás a bavili jsme se tom s Kubou právě a psalo nám to i spoustu lidí. Proč vlastně to moderuješ všechno ty? Hele, to vzniklo tak jako, ono toho zase není tolik, jo. Ono to jenom 9. No, tak jsou to zprávy, upřímně, ale my máme jako úplně minimální náklady a přece jenom to moje jako jméno docela táhne, takže mám nějakou prostě jako diváckou základnu, třeba ty zprávy, každý den kouká řádově 80 až 100 tisíc lidí, si mě prostě jako vyhledá. Proč jsem začal moderovat ty politické pořady? No, to je dobrá otázka. Já to vlastně pořádně, kluci, taky jako nevím. Jo. Určitě tam byl jeden motiv, který se jmenoval Miloš Zeman. Protože to nikdo nechtěl dělat. Jo. No jak, s Milošem Zemanem je to někdy těžký. Jako to řekneš první otázku, počkáš 50 minut a pak řekneš děkuju za rozhovor. Jo. A asi mě ta politika prostě vždycky bavila, no. Tak mě asi táhne ta politika. Jestli chceš se zeptat, že jsem egomaniak. Asi... No to jsem se zeptat nechtěl, ale jako člověka to napadne, protože jakoby ano, ty jsi majitel, zároveň jsi tváří a že v uvozovkách jako nedáš prostor dalším lidem, aby tam mohli něco moderovat. Že většina vlastně i těch pořadů se tomu jmenuje po tobě, že jo? To jo, ale s tím jsem začal já. A teď si vem, že partie Terezie Tománkový. Otázky Václava Moravce. A ty byly možná dřív show... než ty, ne? Já myslím, to už je dlouho. Otázky Václava Moravce tady byly už dlouho. A show Jana Krause určitě tady dlouho. Show Jana Krause. Že nejsem jediný, po kom se... No, jasně. Takhle, jo. Když jsi se ptal, proč to moderuju sám? Ale já, víš co, jasně, já na tom jako netrvám, aby bylo jako jasno. Jo. To zná, že hele, ono taky nemůžeš vodit jako na dovolenou, jo. Nemůžeš vodit, jako je to furt, no jako nemůžeš být nemocný, jo. Takže on těch rizikových faktorů je tam jako celá řada, takže to, že bych jako doživotně chtěl pořád všechno moderovat, to ne. No. Dobře, a je to reálně i usnadnění nějaké ekonomické situace právě Barandovu, že to vlastně tím, že nemáte potřebu mít, dejme tomu, 9 dalších moderátorů, ale staráš se o to ty sám? Tak to víš, že to je jako plus, jako já za to nic neberu, že jo. Tak je to tvoje, to by si sám sobě. To je jasný. A to víš, že to je ekonomický plus, když se podíváš, tak dobře, tak na moje zprávy se kouká 100 000 lidí,
každý den na primátský, dejme tomu 400, a teď si vím, jak mají velký štáby, prostě kolik to stojí, tak samozřejmě to je ekonomicky jako výhodnější. To bychom si asi nemohli dovolit. Že? Mm-hmm, jasně, jasně. A pamatuješ si třeba na své úplně první moderování a jak se cítil, než jsi šel před tu kameru? Jo, to bylo normálně skok do vody, protože to byl přímý přenos nějaký politický debaty. Myslím, že to byla Arena. To byl skok do vody, jako přímák ještě, mm-hmm. živý vysílání. Proč se to udělat jednoduchý, když to může být složitý? No. Asi jo, ale jako, že bych si na to nějak zvlášť jako vzpomínal, nebo na to nějak jako se upínal. To. Já přemýšlím, nebylo to s Tomiem? Protože já si pamatuju, že v té době lítaly hrozně výstřižky, jak ses jako přeřekával, když jsi měl, a to byl podle mě první nebo jeden z prvních. Tak to bylo s Tomiem. To, že jsem dělal rozhovory se Zemanem, to samozřejmě v určitý novinářský obci mezi lidma jako člověku moc neudělá popularitu. Jo. Tehdy v tom roce 2017 jako vlastně se nikdo nechtěl moc bavit s Okamurou, s Tomiem Okamurou, protože jako do médií nepatří a tak, a k nám jako chodil a táhnul sebou čísla, to je jasný. A to ti taky moc kamarádů jako neudělá. To samé bylo s Babišem v roce 2017. Jasně. Ta doba už je jiná, tak všichni tyhle lidi už chodí jako do různých médií a upřímně řečeno ty televize si taky už moc vybírat nemůžou, protože podívej se na tu konkurenci podcastů, různých talk show na internetu a tak, takže tehdy byla doba jiná. A to si myslím, že bylo jako právě mířený, jako že jsem pitomec, že jsem jako vůl, že se tam bavím se Zemanem, s Okamurou nebo s Babišem. Myslím, že to takhle bylo, no, ale jasně, člověk jako roste postupně. Mm-hmm. Někdo mi počítal, kolik jsem těch pořadů jako natočil. Myslím, že to 6 tisíc. Ty vole, 6 tisíc. Tolik ani já nemám videí na YouTube. Teda. Já jsem nějakých za 12 let. Jsem na nějakých 3 tisících. No víš, ale vy jste taky tvůrci, natočíte spoustu obsahu, že jo? Ale to máme, na to za trubu, co to děláme, tak máme 125 epizod. Něco přes 120. Za rok a půl. Podcastu jenom. No podcastu, čistě. No vidíš, ale tak to je stejně těžká práce, jako dělat televizní pořad. To je jedno. Vás tady nabírají kamery jako jiná technika, ale musíte být stejně soustředěný, jako když jsi v televizi, že jo? Takže no jasně. To zase jako... Proto říkám, že 6 tisíc je fakt jako hodně. No, tak to myslím, že to je extrémně. No, ale moc. Tak je to za 7 let taky, jo. Takže, no, jasně, je to hodně, no. Ale za 7 let. Podcast trvá hodinu a moje zprávy trvají 10 minut. To zase jako... Jo, takhle, no, tak 10 minut jenom. No, zprávy jsou 10, vypka jsou 10, komentáře jsou 15, nejdelší pořad, který děláme 40, to je kratší než váš, jo. Jo, takhle. Aha. Já jak na Barrandov nekoukám, tak jako nemám představu o dílce těch pořadů, ale... Nejdelší je 40 minut. Ne? Aha, tak já jsem si myslel, že máš všechny jako delší. Ne. Jo, takhle desítě minutovky. Uhum. A jak dlouho zhruba trvá, než natočíš nějaký takový třeba ten desetiminutovej, jako jestli to, jako když se zapne kamera a pak když se vypne, že je konec, tak to trvá třeba 20 minut, nebo jedeš prostě one take na jeden záběr všechno? Všechno, to jako výjimečně, když to stříhnem. To, co se jako vysílá, jako ty rozhovory, do toho nesaháme zásadně. No, to, co se tam prostě řekne, jak se prostě odvysílá, to, do toho se prostě nestříhá zásadně. A když se někde jako zastavím, tak je to na minutku. Jak to je v podstatě jedna. Mm-hmm. Jasný. Jo, tak to pak chápu, jak jsi říkal, že to trvá zhruba 3 hodiny denně, to natáčení, tak to... No. A to by mě zajímalo, jak už jsi právě říkal, jak teďka Kuba říkal, že to 3 hodiny trvá ten tvůj den. No tak... Tyhle, jako 3 hodiny tam, to není čistý, to je včetně teda maskérny a takovýhle jako věci. No. A mohl bys nám říct, jak vlastně probíhá ten den od té doby, vlastně, co přijdeš do toho Barrandovu, než odcházíš pryč? No, tak já mám kancelář v Bráníku, jo, jako, takže já ráno jedu do kanceláře a tak okolo, dejme tomu, 2 hodiny začínáme natáčet a děláme to těch 5:30, takhle nějak. No. Mm-hmm. A to si vím, že teda 2 dny jsem s malou, jo, takže 2 dny v kanceláři jsem. Jo. Takže... A vo víkendu? To přetáčíme. Jo, jasný. Jo, tam jsou jenom zprávy a ty VIP a to přetočíme v pátek, abych tam o víkendu nemusel. A jak moc přetáčíte ty určitý pořady? Nebo fakt se snažíte držet, ať to, co natáčíte, vyjde maximálně do týdne prostě kvůli aktuální tématu? No jasně, ta politika se nedá reprizovat, to je nevýhoda, jo. Protože, hele, Musil u nás natáčí nebezpeční vztahy a ty můžeš reprizovat pořád dokola, jo.
Jo, těm divákům je to celkem jedno, jestli se to natočilo před půl rokem, nebo to, takže tam máme v zásobě třeba díl, který se natočil před třema měsícema a půjde do vysílání až dubna. Akorát ta politika prostě zestárne, jo. To znamená, že to se musí odvysílat ten den a když něco přetočím, tak maximálně do druhého dne. A nebo teda v pátek přetočím na sobotu, neděli. Ale jinak se to, a nedá se to reprízovat, že? Takže jako ta politika je v tomhle tom směru nepříjemná, protože ty peníze, které z toho máš, z té reklamy, tak už jako nezopakuješ. Film, když natočíš nebo koupíš, tak můžeš vysílat několikrát, ta politika nikoho nezajímá, že? Koho zajímá, co se dělo v politice včera. Že? No jasně. A nezvažovali jste právě dát, abyste zaujali víc i to mladší publikum, právě jak to funguje, Prima, Nova, kdokoliv jiný, využívat americký pořady, který vlastně se dají pořád nekonečně do reprízní, jak třeba Prima má Přátelé a jde to pořád dokola. Nebo je to prostě finančně náročný? No, hele, tyhle ty seriály jsou poměrně jako drahý. Jo. My jsme měli třeba Zákon pořádek, to se u nás jako jelo poměrně dlouho, to byla velká smlouva s NBC Universal, ale třeba ty Přátelé, ono je těch výrobců, těch velkovýrobců, těch velkých studií Warner Bros, NBC Universal a tak jenom málo, jo. Tomu se říká velká šestka. A aby si získal jako seriál typu Přátelé a podobně, tak toho musíš koupit docela hodně. Jo. To se kupují balíčky, viď? To se kupuješ balík a je to docela drahý. Jo. Tak jako můžu tak jako odhadnout, třeba říct, že jeden díl seriálu, nechci jmenovat, stojí, dejme tomu, 4-5 tisíc dolarů. Jo. Můžeš ho odvysílat třikrát s automatickou reprízou, takže ho dohromady můžeš odvysílat šestkrát. Jenže to musíš nadabovat. Což jsou další prachy. Jasně. A upřímně řečeno, jako koupit 100 dílů seriálu po 5 tisících dolarů jako kus, plus to nadabovat, je docela jako drahý. No to určitě. No. A tak vy máte i Kino Barrandov, ne? Nebo jste měli? No jasně, máme pořád. No. A tam teda jako normálně jedete prostě? Tam jedou filmy, to co, teď bude mít novej seriál německý, tak český publikum je jako specifický. Ono zase jako český publikum nepřijme úplně neznámý jako herce, že jo? Víš, jako prostě lidi se chtějí koukat na to, koho znají. Takže jo, jasně, teď tam bude prostě novej seriál, ale jak říkám, no, jako nákup těch jako filmů a seriálů jako v tom balíku, tak tam lítají prostě miliony dolarů, no. A plánuje to aspoň jako, že něco do budoucna, něco takového udělat, nebo? No to víš, že jo, no, tak ta televize je já tomu říkám mlátička, jo, že každý den do té mlátičky naházíš snopy obilí, ono z toho něco vypadne, akorát ta mlátička se nikdy nezastaví, prostě budu dokola, to víš, že plánujeme, no, ale všechno je to o penězích, no. A když vezmu třeba tu televizi Barrandov, tak co ty za sebe osobně tam vnímáš jako třeba tvůj největší úspěch a co naopak jako třeba špatný rozhodnutí, který jsi tam udělal v té televizi? Hele, já nevím, jestli jsem udělal jako... To víš, že někdy zvažuje, jestli to měl dělat, jestli se mohl mít klidnější život. To víš, že někdy se pořád vracím k tomu rozhodnutí, že jsem to vůbec koupil. Přinese ti to plusy, minusy, jako každý rozhodnutí v životě. Nevím, jestli jsem tam udělal nějaký velký plus. Udělal jsem spoustu špatných rozhodnutí taky, to víš, že jo, to je jako jasný. Ale hold, prostě to, co bylo, bylo, nedá se nic dělat, musím se koukat dopředu. Nejsem neomylný, vůbec ne. A pak mám pocit, že jsem jako v době toho covidu nebo okolo toho roku 2020 byl víc omylný, než jako by bylo dobrý. Tak to tam byl ten pořad premiér nebo něco, ne? Jo, to byla taková sranda, no tak to jsme parodovali Andreje Babiše, tak ono to udělalo velký virál. Jo, ten první díl určitě. To byl velký virál, to byla čistá improvizace, ale zase jo, když jako někdo udělá improvizaci na YouTube nebo nějakou srandu, tak to tak proběhne, až to uděláš v televizi, tak to zbouří strašnou. Jako... Přesně, že braný jako reálný médium, jako věrohodný médium, prostě televize byla vždycky tak braná a pořád je? Já vím, ale to podle mě není úplně jako dobře, jo. Protože ten videoobsah dneska je prostě u vás, taky natáčím videoobsah, jsou YouTubeři, jsou další kanály, streamovací služby, ona jako vyčleňovat z toho jako videoobsahu, že televize má být něco jako serióznějšího, já si říkám jako proč. Dobře, a když už jsi v tomhletom zaběhnutým vlaku, je těžký z toho vystoupit. Kdyby jsi řekl, že prostě už chceš skončit s Barrandovem, je to hodně náročný to prodat? Hele, jako první, jako jestli bych z toho vyskočil, to víš, že asi jo. To víš, že asi jo.
nic není neprodejný, všechno je na prodej. Já taky mám nějaký roky a přiznám se, že ten stres, který zažívám a tak, není úplně a potíže v soukromí a tak, jako není úplně to, co jako je dream life. Jo? Jasný. Svých 5 minut slávy nebo 5 let slávy jsem si taky užil, takže to si určitě dovedu představit, že bych to prodal. Taky už jsme na to 2, takže bychom se museli domluvit, jestli to jako prodáme. A že bych na tom byl nějak závislý, že bych byl psychopat, který potřebuje jako každý den na obrazovce, nebo psychopat, jako myslím, jako, že bych na tom byl závislý, že bych si bez toho život nedovedl představit, to bych si teda určitě dovedl. Jo? Takže jsi nepočítal třeba s tím, že jo, tak tady koupím Barrandov a najednou se z tebe stane jakoby celebrita, že tě lidi budou poznávat? To ne, to takhle výměný, to tehdy takhle myšlení opravdu nebylo. To se tak jako vyvinulo, jo. Si vím, že já jsem to koupil nebo 2012 a přebírali jsme to bylo někdy, no touhle dobou 2013, jo, takže to bude 11 let. A já jsem poprvně byl na obrazovce 2017. Jo, takže po 4 letech až. Takhle nějak, to se takhle jako nějak vyvinulo, jo. Jak máš vlastně jeden z těch pořadů, ty reakce Jaromíra Soukupa, kdo s tímhletím nápadem, s tím konceptem právě, že budete reagovat na určitý aktuální situace jak influencerů, tak na scéně a jak vlastně děláš s Kubou Hírou a jak ses vůbec dostal k tomu, že se spojil s Clashem? Hele, to bylo jednoduché. U nás dělala Markéta Zahradníková, dělala dramaturgyni, teď už tam není, ale to bylo někdy před 3-4 lety. Markéta byla dřív, jako, nebo znala trochu ten svět influencerů. Pro mě to bylo jako vlastně neznámý, dá se říci. Jo. A tehdy jsem měl pořád Instinkty, jo. A Markéta se tehdy domluvila s Jakubem, který ho znala, který už měl tehdy nějakou agenturu na zastupování těch influencerů, že nám občas někoho pošla. My jsme chtěli testovat, jestli ty mladí lidi jsou schopní se koukat i na televizi. Jo? Jestli je tím jako přitáhneme k televizi. A tehdy to takhle začalo a potom přišel Jakub, nebo takhle, Markéta, já a Jakub, že bychom dělali jako reakční pořad, tak jak to dělají YouTubeři, že bychom prostě reagovali na věci, které se objevily online a takhle se to vyvinulo a s tím Jakubem tam děláme ty reakce a týká se to víceméně lidí okolo Clash of the Stars, jo. Což jsem já měl vnitřní jako to mě zaujalo už, my jsme vlastně od začátku, jo, a já jsem si myslel, že ten Clash of the Stars bude mít jako obrovský potenciál. A ono se ukazuje, že jo, no, že no to má, no. Teďka vlastně, když to porovnáš s tím, že byl ten OKTAGON v Anglii a že byl vlastně Clash, tady tak ten Clash měl větší čísla, že jo, než ten OKTAGON. To já nevím, oni jako to pay-per-view jako nezveřejňují, ale mluví se o tom, že to opravdu už začíná sázení být na Fortině. Jako... No, oni porovnávali množství prosázených peněz. Jo, takhle. A na tom Clashi byly, myslím, že 4-násobný. Což i kdyby to neodpovídalo úplně, že se třeba na Clash líp sází, tak furt, jakoby, když jsou to 4-násobné částky, tak si myslím, jako že... Má to jako... obrovskou sledovanost. My už jsme to moc krát zřešili, že my to třeba sledujeme, protože to bereme jako zábavu. Nebereme to jako sport, protože to reálně nemá se sportem takhle nic společného. Určitý věci s něma nesouzníme, asi nikdy souznit nebudeme, ale jako zábavu a bizár... A já to říkám vždycky arauty. Arauty, Arout. Kuba Rauty, tak je to zábava. Tohle to jo. Jo, jasně. A otázka je, co si myslím o Clashi, nebo... Ne. Jak jsi se vlastně do toho i spojil, že ti napadlo jít do toho Clashi, že? Jo, takhle. No, tak to jako vzniklo v té televizi, to jsem jako popsal. Tam je zajímavý, že ty mladí jako jo, koukají, ale jako úplně masově k televizi už se asi jako nedostanou. Tak mimochodem s těma influencerama, tehdy, když jsme prostě chtěli přilákat trochu mladý publikum, tak jsem se seznámil s Agátou v televizi, jo? Tehdy já jsem ji předtím neznal. To bylo takhle? No jasně, no. Ona tehdy přišla do nějakého pořadu. Já to si pamatuju. Jsem do těch Instinktů, nebo VIP svět speciálně, něco takového. No, ale myslím si, že podobnou jako zkušenost mají i ty ostatní televize, že to má ten obsah, který se vyrábí s influencerama, tak mají potenciál na YouTube nebo na internetu, ale v té televizi to ani Likehouse a takové věci úplně moc jako ne. Jasný, proto to vlastně upadlo, že po nějakých pár sérií. Osobně, jak mě to přijde, tak je to z toho důvodu, že jasně, nemá to takový úspěch, ale přijde mi, protože se to dělá levně. Likehouse a jakože jako třeba když vezmu ten Likehouse, tak to mě přišlo, že prostě vzali random 3 kameramany nějakou produkční a řekli, hele, prosím vás, já tady dám do nějaký vily 4 nebo 5 influencerů a
Prostě natáčejte to, že jo, tak z toho nic nevznikne, že jo, tam musí být jako nějaký příběh, něco, co musí vzniknout, takže jestli to není kvůli tomu, že jsou třeba malý rozpočty na takovýhle věci, víš co? Spíš to se podívej, a to vidíš právě to krásné porovnání mezi streamovacíma platformama a televizí, která udělá seriál, který taky podobný můžu dělat televize, ale prostě ta streamovací platforma Netflix do toho narvou takový peníze, že porovnáš, dejme tomu Love Island, a porovnej Hot to Handle. Ty mají jiný rozpočty, že? To jo, ale vidíš ten rozdíl prostě, když fakt do toho narveš ty prachy. A jsou televize, které i mají peníze, ale prostě řeknou si, uděláme to, ale dáme na to málo peněz, protože to stejně přiláká. Víš, to je, jako my se bojíme, jo, na Barandově, protože že jo, máš ty televize free to air, že ty které se prostě dají přijímat jako zadarmo, pak máš streamovací platformy, pak máš placený televize a do všechno musí dávat prachy. Jo. Vem si, kolik Nova narve jako peněz do obsahu, který je jenom na Vojo. A plus k tomu má ještě jako free to air jako 7 kanálů nebo 6, nebo kolik jich mají Nova. Jako my s tím neumíme soupeřit. Jo. Já jsem se soustředil zatím jenom na to free to air, protože neumím prostě jako vyrábět obsah pro další jako platformy. No. Jasný. Nebo na to nemám prachy. No. A u těch reakcí Jaromíra Soukupa, když vlastně to děláte s tím Jirou a zvete si tam ty influencery, tak jak moc to třeba sledují ty mladí lidi? Já vím, že ty jsi říkal, no, že ti to nepřišlo jako nějaký boom. Jako na YouTube vidíme, že to jako docela frčí, že tam jsou prostě statisícový zhlídnutí, ale ty premiéry, jako jo, jsou to nějaký desetitisíce lidí, ale prostě oni si většinou počkají. A to vidíš i ty influenceři, kteří tam jsou jako hosti. Tak se zeptají, hele, kdy se to bude vysílat? Ale oni se nezeptají, kdy se to bude vysílat, oni se zeptají, kdy to bude na YouTube, jo. Aha. No jasně. Aha. Protože většina z nich ani televizi jako nemá naladěnou, nebo má, nebo, ale prostě to sledují, jsou zvyklí na ten YouTube, no. Tak mně přijde, že lidi, co tam jdou, tak to mají spíš jako takový v uvozovkách PR-ko pro babičku, že řeknou, hele babi, já jsem byl na Barandově, tak si to pust a buď pyšná na svého vnuka. Je to možný, no, jasně, no. Protože takhle, za mě osobně, tak já jsem dřív kdysi, tak jsem byl na Očku jsem vlastně měl pořad a pak na Prima Cool, to vlastně začínali teprve jako influenceři. Jasně. A vůbec začínali jako televizní pořady. Jasně. S influencerama, to bylo Hrajeme s Alim, to bylo, no, to je jedno. A jako mělo to nějaký jako dopad, ale vnitřně prostě stejně my jako influenceři, nebo aspoň já to mám tak, že cítím, že to moje místo je na tom internetu a tam se cítím jakoby silnej a v té televizi si myslím, že mi to asi nepřidá tolik. Jseš hlavně určitě, maličká ryba ve velkým rybníku tam prostě, to je... No, to určitě. Tam je hlavně jiný publikum. Věková kategorie tam úplně jiná proti tomu, na co jsi zvyklý na internetu. No, tak ono jako... Jasně, je to určitě trošku starší, ale ne, že by jako na televizi koukali jenom starší lidi, no, ale je to prostě, máš pravdu, že prostě ty lidi, kteří hltají obsah na internetu, na YouTube, podcasty, tak to prostě mezi televizní diváky úplně... Ne, no. No jasně. Každopádně, teďka kdybychom se přesunuli třeba zpátky k tomu Clashi, tak my jsme tady měli nedávno vlastně jako hosta Babu Jagu, Václava Mikuláška. Jasně. A on nám vyprávěl, že jste měli společnou šatnu a že ty lidi, kteří tam vlastně s ním byli v týmu, že si s tebe dělali možná jako srandu, nebo jestli tě trošičku šikanovali v té šatně. Ne, tak Venca tam byl s Lubošem Šudou jako trenérem a ten šel i do rohu se mnou. My jsme s Lubošem, jako, jak ten box děláme dlouho, tak šel do rohu se mnou a tam byl jeden takový, byl zhulený, to byl nějaký lapař od někoho. Jasně. A ten tam dělal konflikty jako se všema. Jo, jasný. Tam myslím, že jako byla jako atmosféra úplně v pohodě, akorát tam byl jeden kluk, který prostě byl jako jádavej. No, jasně. A jak se ti vůbec líbil ten Clash? Že... Tam já jsem to vůbec neviděl, já jsem měl poslední zápas, tak jsem byl v šatně, že jo, to jsem byl 5 hodin v šatně, že jo, já jsem vůbec nic z toho neviděl, že jo, já jsem vzadu, že jo. A to se jako nemohl nebo nechtěl? No, nemohl, no tak mohl, ale tak jako máš před sebou zápas, já jsem nevěděl, že ten kluk, s kterým mám boxovat, nebude chtít boxovat, jo, takže se tam to potřebuješ soustředit a když tam bylo, jako když jsem tam vylez mezi ty lidi, jak se furt někdo chtěl fotit a tak, tak to se nám jako nechodil, takže já jsem toho tam moc jako neviděl, jo. Jo, ale vím, jako Venca, tak ten, na ten zápas jsem byl docela zvědavý, na to jsem se potom koukal jako zpětně, na to jsem se koukal, protože ten kluk, ten Patrik s ním vydržel skoro celý 3 kola, což jsem byl jako překvapený. To všichni. No, tak Venca je ale jako dobrý fighter, že jo. On mu tam strašně namlátil, strašně. Já jsem to viděl, no, ale jako zase ten Patrik jako držel, no, to se jako snes je jako... Nemyslím si, že byl načisto, protože to by člověk načisto nesnesl. Můj názor. Ale nevím, jako, nevím, ale jako, že jo, prostě
těch brad, víš, těch vypínáků, kdy fakt jako seš, to jsou ty brady, on zase jich tolik jako ten Venca netrefil, ale... Ale když je trefil, tak to vidíš. Já jsem tam viděl ten low kick, jak mu prostě zlomil ten nos a já se jako s tím zlomeným nosem jako boxovat jako ještě dvě kola je jako docela obdivuhodný. No. Právě. Hele, ale ještě když se vrátíme k těm reakcím, když no. už reagujete na ty influencery, musel jsi si někdy začít jako dělat větší rešerši nebo zjišťovat si právě těch lidech, dívat se na videa na Instagram a tak? Hele, já to moc nedělám, protože jako jasně, mám tam nějaký základní představení, nebo se podívat na Instač, kdo jasný. To je, ale že bych to nějak hluboce zkoumal, to ne. Takže nekoukáš jako na YouTube nebo tak? Úplně, já to nemám moc čas, se přiznám, jo, takže já jsem takový jako, já v autě mám rád ticho, že já si nepouštím ani podcasty, ani hudbu v autě. A doma večer, ty, že jo, jako furt něco děláš okolo domácnosti, takže bych měl úplně jako klid, jako si sednout a koukat a ten poslední půl rok byl pro mě jako osobně tak těžký, že se přiznám, že ani nějak jsem na to neměl moc jako chutě, jo, se po večerech koukat na YouTube nebo tak. No. A ty si děláš, když už máš nějaký pořady, děláš si sám rešerše nebo máš na to svůj tým, který to dělá? No tým, mám svoji jako skvělou kolegyní Kristýnu, kterou jste tady viděli, která mi tam k tomu vždycky něco připraví. Ona je hrozně svědomitá, takže mi Kristýna něco jako připraví a já si to jako přečtu a je to no. A když se teda ještě jednou vrátíme k tomu kleši, tak čekal jsi, že to s tím Bejrem jako ten zápas bude vypadat takhle? Že ne. Si vlastně ani nezaboxuješ? Ne, to jsem nečekal. Hele, a tam jako jedna věc, jo. Já jsem fakt měl těžký rok, jo. Fakt jsem měl těžký rok. V listopadu 22 jsem si zlomil ruku a byl jsem na operaci. A to pak jako 4 měsíce nemůže zvednout činku nic. V červnu jsem byl na operaci, to mi praskla tepna v hlavě nebo v nose. A to jsem byl 4 hodiny na sále. A mě ti to tak sejmulo fyzicky, že moje fyzička, na kterou jsem byl vždycky pyšnej, jo, byla úplně v kelu. Jo. Úplně Hele, v červenci, v srpnu, já jsem byl rád, že ujdu 300 metrů. Jo. Fakt jsem na tom jako byl fyzicky, jak jsi říkal, už byl jako šouravej padesátník, který prostě bude rád, že dojde do hospody a si sedne asi vojku vína a bude vyprávět o starých zašlejch jako časech. Fakt jsem na to nebyl dobře. Pak rozchod s Agátou, to tě úplně jako sestřelí psychicky, fyzicky, prostě do prdele. Jako rozhárce 4 měsíce, jo. Takže já v tom září, v říjnu jsem byl jako fyzicky down, jo. Možná jsem na to nedal, a i to natáčení jako nebylo jako jednoduchý, protože fakt jsem na to nebyl dobře, jo. Psychicky, fyzicky. Takže nemůžeš to na sobě nechat jako znát, ale jako nebylo to dobrý, jo. Dokolo to stresy v práci a tak. A pak přišli kluci s tou nabídkou, jestli bych si jako nezaboxoval. A já jsem to vzal jako challenge, že se vrátím zpátky, že prostě začnu makat a že to budu mít jako motivaci k tomu, abych se fyzicky zase dal dohromady, abych to zase byl já, jo. Jasně, prostě nový impuls. Jako prostě já jsem věděl, že jako se asi nedonutím, jo. Už jsem jako cítil, že se nedonutím dát dohromady a to se mi povedlo, jo. Jako to se mi povedlo, dal jsem se do fazony nebo do formy, který jsem byl, dejme tomu, před 3-4 rokama, možná ještě lepší. A tady ten Bejr, hele, já jsem z toho byl hrozně nasraný, jo. Protože já jsem se fakt jako teda jako makal. A když už kurňa přijmu jako zápas boxu před 10 000 lidma, tak prostě budu boxovat, jo. To neexistuje, že to prostě tam začne. A on to vzal, podle mě byl podělaný, jo. Boxovat prostě nechtěl, byl podělaný, tak z toho chtěl udělat jako show. S toho jsem byl jako naštvaný. Jako show, jako co to bylo za show. Chtěl mě trefit hlavou, ale do nosu. Pak říkal, že mě chce trefit hlavou do nosu. Aby mi krví se pomazal, co to je za keci, jo? Jako přijdeš, dáš první levou, jako já jsem v té prvních 30 vteřinách, my jsme byli připraveni na to, že jako vyletí, jo? Takže jsem chtěl být ze začátku trochu pasivnější, trošku to pozbírat a pak jako přidávat, jo? Protože jsem tušil, že jako fyzička asi u něj nebude to hlavní, ale že vyletí, že to zkusí prostě na začátku, takže ze začátku jsem spíš jako čekal. Já jsem byl připravený, že nebo překvapený, že jako tam tu přední chytil, nic moc jsem nedělal, jo. A co máš dělat proti frajerovi, který jako tě chytne okolo pasu nebo se tam přiběh, chce ti dát hlavičku, jo? Tak na to nejsi připravený, že to měl být box. Tak v boxu se nesmáš chytat, nesmíš, můžeš jako klinčovat, nesmíš odstrkávat, máš nějaký pravidla, že jo. A ten prostě buď to vůbec nevěděl, nebo chtěl dělat nějaký prostě bugr, chtěl mě zranit asi, jo. Myslím, že mě chtěl zranit, aby byl jako v té své komunitě jako slavnej, takže je to debil.
boxovat nechtěl. To nechtěl, no. No, no to šlo, no, vidět. A to si myslím, že jako vůči divákům jako neúctivý, nebo jako i vůči mně, nevím. No. Tak to, je fakt, že já jsem tam měl nějaký kamarády, jako neinfluencery, který prostě třeba znám ze školy, ze základky, ze střední, který tam jeli se i na tohle podívat, no, na tenhle ten zápas, a byli hrozně naštvaný, že vlastně nic neviděli v finále, že to skončilo hrozně brzo. Takový jako napitel. Tak hlavně vždycky finální, poslední zápas celé karty, u jakýkoliv bojového sportu, vždycky čekáš tu největší řežbu, ten největší boj tak. Prostě. Já jsem čekal, že to bude štípaná, že prostě hold, jako je to box. Hele, oproti tomu MMA, ten box je jako tvrdší svým způsobem, protože lítá víc úderů, jo. Na hlavu všechno. A všechno jde na hlavu a je jich hodně, že jo. Když vemeš jako kickbox nebo tak, tak stojí od sebe daleko, občas se kopne, ale těch úderů na hlavu je prostě počtem míň, jo. Neříkám, že MMA, prostě je to jiný sport a já jsem jako čekal jako štípanou, že prostě budeme jako boxovat a upřímně myslel jsem si, že jeden padne, že jeden tu bradu jako chytí, jo. Ale to, že to bude jako jedle sráč, to jsem jako nevěděl, no. To jako... A jaká byla ta tvoje příprava na tenhle ten zápas? No, každý den musíš makat, no. Každý den musíš makat, tak 3 měsíce, jako každý den musíš makat, no. Takže asi pravidelně sparingy, do toho kardia. No jasně, no. Tak my máme jako tělocvičnu svoji, Bráníku, to je výhoda, je tam Adleta Krauzová, chodí tam komunita MMA zápasníků, no tak to bylo prostě ráno posilovna, tu jsem vstal prostě dřív a od 7 večer, protože natáčím těch 6, tak od 7 večer byl jako trénink, no. Takhle to bylo 3 měsíce furt pryč, no. A co jsi říkal na ty různý tiskovky a ty stardowny, co jste spolu měli? Hele, já jsem to jako pořádně, jako, jak jsem jako debilní, jo, na to, tak jsem vlastně pořádně nevěděl vždycky, do čeho jdu. Jo. Takže ty jsi neviděl třeba předchozí tiskovky, ne, vůbec, do čeho jdeš? Ne, vůbec. Ale tak jako člověk... Jako, Učíš se tím. Jasně, no. Tak hele, ty kluci, jako, to má polská produkce, oni to má jako vymyšlený... Prostě before the clash a tiskovka, mají to jako vymyšlený. Akorát, jo, jak jasně, tak když tam prostě tady toho blba vodili v řetězech a tak, tak se mi to asi moc nelíbilo, no ale tak jako co, jo. Že jsi neříkal, že jsi tam jako přišel a do čeho jsem to vlez, když jsi to viděl? No, pak když tam je to plexisklo a tak? Jo, tohle to, no... Hele, jako já jsem si fakt myslel, že budeme boxovat, jo. A beru to jako součástí show, tak oni to mají vymyšlený tak, že jako to, co se děje před zápasem, po zápase, je rovnocený tomu, co se děje při tom zápase. Tak jo. Já jsem si říkal, no tak já to jako absolvuju, tak jako co, tak si dělám, co chci, tak to, že mě budou jako nadávat některý lidi, který chválit, tak kdo nic nedělá, nic neskazí, ale myslel jsem si, že si zaboxujem, že budeme boxovat, že to bude jako štípana. No, ale že to dopadne takhle, to se mi nelíbí, no. A chtěl bys tam pokračovat dál? Nebo ale já jsem říkal, ne, promiň, jsem ti zkoušel řeč. Ne, že chtěl bys tam pokračovat dál v tomhle tom? Jo, já jsem říkal, že to je, tak mám svoje roky, jako není jako asi dobrý, abych zabíral místo jako mladším klukům, jo, ale jestli tohle měl být konec, tak jsem z toho byl jako naštvaný, jo, takže to teda, jestli mám opravdu odejít jako z boxerského světa, tak bych si jako chtěl jako zaboxovat, ale s někým, kdo mě jako je schopný porazit, jo. Tak ono, my jsme od Vaška slyšeli, že do Kleše mají v plánu přijít i další nějaký fajtři, tak třeba tam někdo bude. Mně to úplně jedno. Jako, mně to je fakt úplně jedno. Já bych si to dal i s Vaškem, jo. To je to, jako boxu. Ne, v jeho kickbox, to neumím, jo. Ale boxer. Jako ale on je jako dobrý boxer, jako výborný boxer, že? Jako Vašek Mikulášek jako výborný boxer, jo. Jako nevadilo by ti to jít s ním třeba, jo? Ne. Já už jsem myslel, jak ukazuješ na mě, že se mnou. Ne, takhle si má vyklusený zápas, tak to musí být zápas. No, jasně. Ne, jako, to divadlo. Bylo to divadlo a víme to všichni. No, no. Máme tady jednu takovou horší otázku, co se týče jakože biznisu, tak vlastně kvůli pandemii tak spoustu obchodů, spoustu biznisu zkrachovalo a vlastně udělalo to i, jak jsi sám říkal, na Barrandov vlastně dost velký vroubek, tak vyplatí se to pořád držet ten Barrandov, nebo prostě máš tomu citový vztah aktuálně a chceš v tom pokračovat dál? Hele, ten covid udělal jako největší ránu té mediální agentuře, jo. Která prostě zrealizovala strašné ztráty. Prostě nakupuješ dopředu, prodáváš to, že byly zavřený v obchody, že se sesekaly výdaje na reklamu, tak my jsme v tom prostě, to byla jako rána pro nás. No. Jo. Ten Barrandov, sledovanost, když byl covid, tak televize jako fungovaly dobře v tom směru, že lidi na ně koukali, jako byli ty inzerenti, jo, když byly zavřený v obchody, no tak logicky, že jo, ta inzerce byla menší. Ale ten Barrandov takovou ránu jako nedostal. Ta mediální agentura, ta prostě dostala jako ránu, z který se jako lížeme do dneška.
A otázka byla, jestli jsem, jako bych to, jestli jako k tomu mám takový citový vztah, že bych to nikdy neprodal. Ne, aktuálně, jestli ti to ještě vyplatí, jako víš co? To v vyplatí, no tak něco to nese, ale že bych byl zamilovaný do Barandova a nikdy se ho nechtěl zbavit, to ne. Tak kdyby přišel prostě ženich, tak... Jasný. Tak to je jasný. Normální. Jo, ale je to jo, na férovku říkám, že jo. Ale je to pravda, že se týče toho covidu, jak říkáš, že nebyla inzerce, tak já si pamatuju, když máme rodinnou firmu právě a zrovna Prima, my jsme tam kdysi měli mít inzerci a nabízeli nám právě v covidu a bylo to o víc jak 2/3 nižší cena. No jasně, protože... Jo, extrémně. Jako oni řekli, že dají ti reklamu, jakože plácnu, jo? Dejme tomu, že třeba reklamní spot stojí 150 tisíc na určitý vysílací čas a řeknou ti třeba, tady ho máte za 45 tisíc. No, no. V covidu. No jasně, no. Protože jako ten reklamní čas, ten reklamní prostor, což je vlastně jako výrobek té televize, že jo? Mm-hmm. Tak nemůžeš skladovat, že jo? Když ho prostě nemáš prodej dopředu, tak jde do kanálu, že jo? To je prostě vadná série, jo? Takže ta poptávka nebyla, no tak všechny ty televize, všechny ty média se snažily za každou cenu to prodat, aby aspoň něco z toho bylo, že jo? To tak to vědět, že to je jako takhle zlevní, tak bych si udělal prdel a udělal bych nějaký jako super krátký video a dal ho tam jako místo reklamy, že bych tam... To by ti zase nevodvysílali. To by ti dali, zase, no, jako zase musíš mít trošku seriózní a nekravit. To by byla reklama na mě třeba, že jo? Steak. No dobře, dívejte se na můj podcast, ale, poslouchejte. Ale to by byla, ale jaká reklama? No, teď už není pandemie, no. A stalo se vám třeba, že jste nenaplnili jakoby v tom vysílacím čase ty reklamní bloky a museli se tam vymýšlet něco jiného? To ne, to je, to poznáš podle dílky, že jo, máš, tak tehdy, jako letos už je to jinak, jo, ale, protože se změnil zákon, ale dlouhý léta platilo pravidlo, že můžeš mít v 60 minutách 12 minut reklamy. Jo. 12 minut reklamy. Jo, teď už se to sčítá za celý den, jo, takže tehdy to bylo v každý hodině, jo, no, tak to víš, že jo, to vidíš jednoduše. Že jo. Reklamní blok spustíš, máš tam hrozně dlouhý upoutávky na svoje pořady, pak jenom pár spotů a pak zase další upoutávky, tak to neprodal. No. Jo, takhle, jasně, takže se to každý může jako doma zjistit, jak to funguje. Přesně tak, že doplňuješ to upoutávkama na svoje pořady a... Počkej, a nevyplatilo by se vám tam teďka strčit tak, jak vždycky dělalo Nova, tam dávat teleshoppingy přes noc? To, nebo máte? Máme dopoledne, no. Fakt? To je jo, jako jo. Super. Tak já tolik nesedu televizi. To je jako super, já do těch teleshoppingových firm nevidím, jo. Ty si normálně u nás objednají ty hodiny, něco si tam jako pouštějí, my do toho neumíme, nebo nechceme, nebo ne. To oni si tam prostě vyplní, ale jako platí na čas, jsou to jako slušný sumy, to znamená, ten teleshopping evidentně jako funguje, jo. Mm-hmm. Lidi kupují, já nevím, to není moje firma, já nevím, jestli tam prodávají madrace nebo hrnce, já nevím, mě to je vlastně jedno, mě zaplatí za ten čas, ale kdyby se jim to nevyplatilo, tak za ten čas jako neplatí, že jo? Ne, to rozhodně, mě to vždycky fascinovalo právě, jestli se to těm, když to vezmeš od ty doby, co my jsme byli malí, ty teleshoppingy jsou neustále v televizi. Takhle, pořád. On je teleshopping a teleshopping, já vím, že kluci z Prahy tak na to dělali i nějaký videa, že jsou nějaký takový ty podvodní teleshoppingy, že... Tam je, že tam voláš a že se nedovoláš a už ji to strhává strašně moc ale peněz. To pouštěli u nás, my jsme s tím měli i problémy s Radou, myslím i s těma youtuberama a to už tam nedá, to nedovolíme už tyhle ty soutěže, že tam je drží na telefonu a to už jako nedovolíme. No. Ale ten teleshopping má jako takový princip, jo. Musíš mít něco, co není běžně dostupný. Jo. Dřív to byly nějaký krouhače na zeleninu, Horst Fuchs, nože a takovýhle blbosti. A to už lidi jako dneska nevemou, protože moc dobře ví, kolik stojí nůž, moc dobře ví, kolik stojí krouhač na zeleninu. Leštička na kapotu. No, to už dneska v těch teleshoppingách jako nefrčí, ale když se podíváš jako věštění budoucnosti, šperky, stříbrný prstýnky a takovýhle věci... To prostě funguje, no. Takže tohle s váma nemá nic společného, že tam jsou taky ne. Ty věžci a tyhle ty věci. No my jim prodáme ten čas a oni si tam něco jako pouštějí. Jasně, jasně, jasně. A když to samozřejmě to monitorujeme, aby to nebylo protizákon, protože my jsme odpovědní za ten obsah, protože my máme tu licenci, tak už tam nechceme tady tyhle ty soutěže a takový, kde lidi drží na telefonu, ale on si tam, když je to v rámci těch mantinelů, no tak my mu prodáme ten čas a oni jako si tam něco pouštějí. No. Hele, uděláme si vlastní pořad a budeme tam věštit lidem budoucnost. Ale všem dobrou. Jo, rozhodně. Tady, jak jsi vlastně mluvil o té licenci, tak to mě zajímá, ty jako můžeš ztratit i, když třeba porušuješ nějaký pravidla? Jo, tak hele, to je takový jako
Hele, to je taková jako v zásadě podle mě úplná kravina. Jo. Aha, aha. Protože dřív jako bylo jako těžký tu licenci. Pamatuješ si, v 90. letech největší jako debaty se vedly o tom, jestli někdo získá televizní licenci, jestli ta rada pro to rozhlasové televizní vysílání mu tu licenci vůbec dá. Jo. Takže to bylo hrozně jako těžký. Jo. Pak se to teda posunulo do toho, že získat tu licenci je nárokový. Jo. Každý dosplní podmínky, doloží smlouvu s radiokomunikacemi a tak dále, tak tu licenci dostane a ten poplatek je 90 tisíc korun. Jo. Dřív se... Jenom? No. Na založení vlastní televize? No jasně, ale musíš jim doložit, jak budeš vysílat, co tam budeš vysílat a tak dále, ale poplatek jako takový je 90 tisíc, to je jako všechno. Mm-hmm. Aha. A ta rada pro zhlasový televizní vysílání kontrole, jestli mluvíš, to je nějaký software, jestli mluvíš prostě před 10. hodinou, tak ti tam přijde od nich dopis, že v minutě tý a tý si řekl slovo prdel a udělou ti pokutu 5000 korun a takhle jako to funguje. Aha. Musíš jim dát nějaký vysílací schéma, že jo, a tak. Ale to je úplně jako nesmysl, jo, úplně jako zastaralý. Jo. Vem si, že ten zákon je z roku někdy 90. let. Mhm. A teď vzniká spousta internetových televizí, podcastů, platform, streamovacích služeb a těch se to vůbec netýká, jo. To se týká jenom nás, který vysíláme jako zadarmo, jo. To je jako, jako když si chceš založit internetovou televizi, tak prostě si založíš Kuba TV a hotovo, že jo, nepotřebuješ žádnou licenci, že jo. Jo, ten zákon o tom televizním a rozhlasovým vysíláním, ten zůstal jako v 90. letech a ta technologie šla úplně jako... To je pravda. Proto vlastně Kubelix udělali to Vox TV, že jo. Asi můžeš... A ono to ještě funguje vůbec. Jo, tak to máš jako, ono hodně lidí si to kvůli jako svobodě slova, že si tam může říkat, co chce, že jo, tak se no, to jasný, i zakládá tyhle internetové. Tak to je taková jako opravdu archaická věc, že je tady zákon o rozhlasovém televizním vysílání, který se týká akorát televizí a rádií. A mezi tím vzniklo jako tisíc různých platform a technologických způsobů, jak šířit v obsah a ten zákon na to zapomněl. Jo? Furt stejný. A ty, když pak zakládáš třeba ty další televize, jak už je prostě třeba Barrandov Plus nebo Kino Barrandov, tak na to na všechno musíš mít jako taky solo licenci? To rozšiřuješ tu původní. Rozšiřuješ. Jo, to rozšiřuješ tu původní, takový, aby právníci měli co žrát. Že? A máte to v plánu rozšiřovat další a další, jak má Prima dalších 30 pořadů? Hele, u té televize máš tři jako náklady. Jo. Jeden je poplatek za šíření. To platíš českým radiokomunikacím plus tomu, kdo má tu trasu na satelit. Že jo. Aha. Jo, takže to je jako jeden náklad. Pak máš provoz toho baráku. A pak máš to samotný, co jako vysíláš, ten obsah. Jo. Mm-hmm. Takže jako další kanál je vždycky závisí na tom, kolik budeš platit za šíření toho signálu, protože televize stojí strašný prachy, když vysíláš zrnění, že jo? Protože platí za tu trasu, jo? Aha. Jo, za to šíření v radiokomunikacích plus na ten satelit. Že jo? Jo, to, jasný. Prostě my to si musíš koupit normálně datový tok na satelit Tor, aby to dostali jako kabelový televize nebo satelitní. Že jo? Mm-hmm. Jo, to prostě, takhle je. Takže ta otázka jako dalších kanálů je, co tam budeš vysílat a kolik to bude stát, ne pořízení toho obsahu, ale kolik bude stát všechno ostatní. A pak si prostě jednoduše spočítat, kolik to může mít reklamní výnos, jestli to vyplatí. No. Takže zatím ne. Kluci. A neráz se to spoplatnit, jak třeba dělá O2 TV, tak vlastně vezmeš ten satelitní tok, který uděláš čistě jenom pro tu placenou platformu. A vlastně budeš i vydělávat částečně na tom, že vlastně oni ti také tak něco platí, že jo, no, platforma. Tak akorát, něco takového? Hele, to je odvěký boj jako free-to-air televizí s těma kabelářema, jo. Protože oni říkají, hele, my vám za obsah, to O2 TV a Kanal Plus a tyhle ty jako platformy, jo, nebo M7 se to jmenuje, tyhle ty platformy, nebo Vodafone a tak, tyhle ty platformy, oni mají pod sebou, já nevím, 100 kanálů a teď vybírají od každé domácnosti, která si to předplatí 199 korun a podle nějakého klíče to rozdělí mezi ty kanály a něco si nechá jako svoji provizi, že? Jo, jako princip. A oni říkají, hele, váš kanál si může každý chytit na kus drátu z okna. Proč my by se vám jako za to platili? Jo, to je jednoduchý. A ty jim říkáš, no, tak my tam u vás taky bejt nemusíme. Jo, tak nám dejte, tak, a oni říkají, dobře, tak nám dejte nějaký argument, proč máme za to platit.
tak v něm uděláš kraviny typu Prima plus jedna, že jo, nebo některý kanály má Nova jo. Jenom placený, že jo. Jasný. Jo, Nova Sport a takový. Takže oni jim platí za tyhle ty. Barandov je bohužel v takové fázi, kdy oni se bez nás obejdou a my bez nich moc ne, jo. Jo, jasně. Takže z toho máme velký kulový. Rozumíš? Jasně, jasně, jasně. A co plánuješ do budoucna teďka? Já? No, to je dobrá otázka. Podcast Jaromíra Soukupa, jsme v prdeli. Podcast? Myslím, že mě to někdo kouká? Já nevím, viď? Ty se podle mě vypovídáš ve všech těch pořadech, takže abys vůbec měl o čem mluvit. To nemusíš dělat. Ještě, a může být podcast, že tam budu sám? No samozřejmě. Určitě. Co? Jo. Tohle je jako forma podcastu, kde máš hosta, pak máš že, různý krimi podcasty. Tak máš klasický talk show, že jo? No, no, no. Jasně. Ale co plánuju dál, nevím, tak asi bych jako chtěl ty firmy, které mám, nějakým způsobem jako držet, rozvinout a taky asi najít nějaký vnitřní trochu klid a spokojenost. Jo. Ten poslední rok byl pro mě jako šílený, jo. Takže teď se přiznám, jak jsem byl vždycky zvyklý to soukromí trochu upozaďovat, tak se přiznám, že teď bych chtěl aspoň trošku jako klidu, jo, nebo nějaký, nebo bych chtěl být, se cítit někdy šťastný. Co necítíš? No ty málo. Poslední rok fakt málo, no. Jako a můžu za to i třeba i ten rok. My třeba nesledujeme bulvár, takže my nevíme. Ale jakože i ten rozchod a tyhle ty věci je fakt tomu extrémně. Tak on nebyl úplně hezký, ne? A co se vlastně stalo? My nevíme vůbec nic o tom. Ale já o tom moc mluvit nechci. Jasný. A to víš, že nebylo to hezký a to víš, že tě to sestřelí, tak máš malý miminko, že jo? No jasně. Prostě jako... No, tak se snažím si s dcerou jako vytvořit ten otcovský vztah prostě tak, jak ten čas umožňuje, ale jako hezký to nebylo, oba jsme jenom jeden člověk, že jo? Máš práci, rodinu, máš věci okolo, které tě ovlivňují, ale práce a rodina ta tě ovlivňuje jako nejvíc. A vnitř k tomu, když jdeš vidět, že jo, to je... No jasně, no. Plus samozřejmě ale na to si jako nějak zvykneš, jo? Že furt tě vláčí bulvár. Já si toho jako nevšímám, přiznám si, že to jako zásadně jako nečtu, jo? Protože tak jako číst si po sobě po 680, že jsi idiot, se ti nechce, že jo, takže jako... To si navykneš jako nečíst komentáře pod článkama, nečíst ty články, nezabývat se pitomostma, to si jako navykneš, na to se zvyknout dá, ale to víš co. No. Tak jo, děkujem, že jsi dorazil nám na rozhovor. My tady teda máme ještě pak nějaké otázky od fanoušků, které bychom probrali na Hero Hero. Každopádně teď ti moc děkujeme. Kluci, já vám taky děkuju, jste se moc dostali ke slovu, co? Tak o tom to je? O tom to je, abys mluvil ty, že jo? Nás už slyšeli. Vy se každopádně mějte hezky, mrkněte se třeba na bonusovou část a uvidíme se příště. Ahoj. Jak to bylo s vašimi soupeři v boxu? Protože hodně z nich mělo dost jako negativní skóre. No, tak já jsem si samozřejmě počítal ty body, abych v tom žebříčku stoupal. Těm soupeřům dáváš ty nějaký body. Takových kluků jak je spousta. Nejlepší boxeři všech dob České republiky, tak já jsem asi desátý, že jo. Politika mě láká, to mám rád. Já jsem ten list Jaromíra Soukupa nechal jako umřít, oni ho zrušili potom. Dělal jsem náměstka ministerstvu školství za Stranu zelených. Nejhorších 9 měsíců mého života. Určitě bych jako nešel z SPD, že jo, nebo těžko si dovedu představit ANO. A s kým bych jako boxoval, mě to úplně jedno. A kleští někoho už nabít? Děkuju. Ano, přesně. Krásný. To znamená, že cílíš reklamu na jejich maminky, ale na ty děti přímo ne.